Je to nekonečný koloběh, že? Bohatí lidé bohatnou a chudí chudnou. Ukážeme vám, proč tomu tak je a jak proniknout mezi bohaté lidi, kterým se daří jak v dobrých, tak i horších časech. Vypadá to jako složitý problém, ale vlastně je to dost prosté. Stačí se podívat, ponořit se do toho, kam investují bohatí lidé. Většina z nás ukládá své peníze do bank, různých fondů, státem podporovaných spoření nebo třeba akcií. Ale dělají to i bohatí? Ne tak docela. Ale kam si tedy ukládají finance? Ze všech stran slyšíme, investuj do cenných papírů. Cenné papíry mohou být dobrá investice, ale nelze do nich ukládat všechno. To bohatí lidé vědí a navíc znají něco, co většina lidí nezná. Pravidlo třetin. Respektováním tohoto jednoduchého pravidla své investice skutečně zhodnotíme. Tak toto vypadá v praxi. Bohatí lidé vědí, že pro provoz a jistotu je užitečné mít v bance částku pokrývající 3 až 6 měsíců výdajů rodiny. Finanční spořící produkty, akcie, dluhopisy a podílové fondy také patří do první třetiny. Investice do nemovitostí je nejlepší začít nemovitostí k bydlení. Představte si, že místo celoživotního placení nájmu platíte hypotéku a bydlíte ve svém. Jaký je to pocit? Tím je pokryta druhá třetina. Bohatí lidé věří zlatu, které od pradávna funguje jako bezpečnostní pojistka v těžkých dobách a právě proto tvoří třetí třetinu. Zlato je skvělá investice do každého počasí pro každou rodinu. Na rozdíl od cenných papírů, které v dobách krize ztrácí hodnotu, žlutý kov v těchto dobách prosperuje a kryje nám záda. Jeho cena sice může krátkodobě zakolísat, ale dlouhodobě jeho cena stále stoupá. Vidíte? Díky pravidlu třetin se bohatým daří vždy. V dobách dobrých i zlých. Investice do zlata dnes už není výsadou milionářů. Díky možnosti postupného spoření, kdy se pravidelná splátka okamžitě mění ve fyzické investiční zlato, se zlato může stát součástí portfolia každé rodiny i jednotlivce. S pomocí inteligentního investičního plánu od společnosti IBIS InGold lze do zlata spořit již od 100 korun měsíčně. Stačí si nastavit výši spoření a počet slitků nebo mincí, které chcete nakoupit. Vidíte, jak je to jednoduché? II plán představuje svobodu, jistotu a budoucnost.